Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska to bude Express 10.001 z června roku 2022 a projedeme se z Křižan do Liberce Horního Růžodolu. Máme tady novej skin, tady téhleté krásky 754044, který je právě z roku 2022, tak jsem zvolil tenhle ten vlak, aby nám to co nejvíce sedělo. Máme tady 4 Bčka, s tím, že to třetí má takovouhle hezčí modřejší střechu, stejně jako na fotce, ze které jsem bral inspiraci, a dám vám ji do popisku videa, jestli na to nezapomenu. Co to je za vlak, si řekneme za chvíli. První si ještě ukážeme mašinku, myslím si, že fakt povedený skin. No a takhle hezky v tomhletom ČSD designu. No, to je asi tak na úvod všechno. Vlezeme na mašinu a ještě jedna věc. Bude trošku jiná oproti běžné jízdě s brejlovcem, řekněme. A toto, že pojedeme na ARR-ko. Minule jsme si říkali, že ARR-ko na Pershingu bylo podobný jako na 754, tak jsem si říkal, že si to tentokrát dáme takhle na ARR-ko. No, to je asi tak všechno. Mám takhle hezky rozzářený přístroje z toho důvodu, že samozřejmě vyjedeme ze stanice a okamžitě pojedeme tunelem. No a dlužím vám taky ještě teda zdůvodnění, řekněme, co to je za vlak. Je to zvláštní expres z Děčína přes Liberec do Olomouce, který jel na konci června před 2 rokama a bylo to na olympiádu dětí a mládeže. To znamená, že vlak máme plnej mladých nadějných sportovců. Asi tak. No a to je tak asi všechno na úvod. Mašinka jede. Ještě si samozřejmě budeme potom ukazovat zvenku a tak dále. Teďka vyjdeme do tunelu, rozsvítíme si na to, přístroje by nám měly svítit. No a budeme postupně přidávat, jakmile nám celá souprava mine jeden rychlostník, tak na 55. No a potom taky na 65. Tak, jak dobře to svítí? Úplně bez problému. I když ono, jak zajedeme více do tunelu, tak se zase rychle setmí. Každopádně musíme tady dost často mačkat VZ-ku, a to z toho důvodu, že nebudeme hýbat hlavní pákou tak často, která by nám to vybavila. To znamená, že budeme mít pořád ruku na tlačítku, protože díky automatice nebudeme muset tak moc šahat na jiný prvky, že jo. Což je dobře, ale jakoby v tomhletom případě ani úplně ne. Vyjedeme z tunelu, čeká nás viadukt u Noviny, na kterým je právě focená ta fotka, ze které jsem bral inspiraci, ale bylo to spíš takový připomenutí, než abych se dozvěděl, jako wow, takovej vlak jel. To si pamatuju, že jel, a bylo z něj těch fotek poměrně hodně, takže to byla s ním docela známá věc. Tak a teď přemýšlím, proč já jsem nepřidal. Jsem měl za to, že jsem přidal. Jsem si říkal, proč mi to tyhle přibržďuje na těch 55 a já jsem tam ještě asi neměl těch 65. Tak teď už mám tam maličko přes, což si myslím, že nevadí vzhledem k tomu, že teď mi vypadla myšlenka, jo, že ono to stejně jede trošku míň, bych řekl, i když, teď ten pocit úplně nemám. Stáhnem to, ono nám to jako trochu přebrzdí, jo, trochu hodně, ale to ARR-ko má svoje chyby, každopádně, jakmile to se to povolí, tak to zase přidáno, uvidíme, jak to bude fungovat. Pokud by nás to moc štvalo, to chování toho ARR-ka, tak se na to vykašlem. Tak, zastávka Novina a koukám se podle té osvětlené tabule, že jsem šel z extrému do extrému a tady jakoby takhle máte plný reflektor, že jo? Já jsem zmáčkl Shift H a takhle jsem šel rovnou do tlumenýho, ale já chci tu střední polohu. Tady na ty krátké tunílky si asi nepotřebujeme svítit, ale osvětlený přístroje si klidně necháme. To asi můžeme. Když jsme projeli Novinu, tak jako další zastávka bude Krištofovo údolí. No a potom první stanice, a vlastně jediná stanice na trase, Karlov pod Ještědem. Říkám si, že tady v tom úseku jsme docela dlouho nejeli, respektive bych skoro řekl, že jsme tady jeli jenom jednou, někdy úplně na začátku, když byla tato mapa nová, a potom už nikdy. Tam ty další úseky máme projetý víckrát, ale řekl bych, že tenhle ten ne. Možná se pletu, ale takovej je můj pocit.
Tak pojď, teď přemýšlím, co to jako, o co se to ARR-ko snaží, protože když se podíváte, tak je to ve výkonu, ale zároveň se to tváří, že je to trošku přibržděný. Takže přemýšlím, jestli povolí se to. Moc se tomu nechce. No, přemýšlím, jestli se na to ARR-ko slavný rychle nevykašlem. Když ono jako tady teď, když budeme klesat, tak by nám to usnadňovalo práci. Ale usnadňovalo práci je takový dost diskutabilní. Jo, co děláš teď jako? Přemýšlím, jestli to bylo ARR-kem, nebo protože jsem nezmáčkl VZ-ku. A ne, když VZ-ka funguje. Však to bych slyšel, ne? Tak a teď mi vysvětlete, co se právě stalo. Bude to povolit? Víte co? Já to fakt už můžu vykašlat, jo? No to je ARR-kem. Jasný, to není VZ-kou. To bych ji musel vypnout. Ne, tomu nic není. Šup, tohle všechno zrušit, tohle je vlastně jedno, v jaké budeme mít pozici. A pokračujeme na ruku. Teď tady s tím nebudu stresovat, že to funguje tak nějak jako pofiderně. Já vím, proč na to spíš nejezdím. Dobrý, technická přestávka. Aspoň jsme to měli trošku zvláštněný, teda možná víc zvláštněný, než bych chtěl, nemusel nám to zastavit. A já vlastně ani dosud nevím proč. Jako nemám ten zvuk moc nahlas, ale říkám si, že bych asi jako slyšel, že jsem nezmáčkl VZ-ku, jo. Každopádně, teďka teda se dostáváme k tomu, že dokud budeme takhle přidávat, ubírat a tak, tak to modrý světlo vám prostě nezhasne. Schválně to demonstruju tak, že tady hýbu tam a zpátky, ale prostě to pohnutí s tou hlavní pákou je braný jako vybavení VZ-ky, jo, to znamená, teď nám to zhasne, já malinko přidám a je to. Tak to jen tak na úvod. Máme brzdu správně v jízdě, máme. A teď už se budeme trošku víc soustředit na ty sklony a budeme si s tím hrát trošku víc na ruku. Jo, ještě jedna věc, kterou jsem chtěl říct, nebude k tomu sice asi důvod, ale v Karlově pod Ještědem si zkusíme cvičně zastavit. Nevím ani, jestli se k tomu peronu vlezem s těma čtyřma vozama, ale to není až tak podstatný. Zkrátka, ať si to trošku ozvláštníme a není to jenom, že se na začátku rozjedeme a na konci zastavíme, tak si zastavíme ještě ve stanici Mezi. Jede to 65, jede, to by šlo, tady pak někde budou nějaký 60ky a tak, ne že bych si to úplně skvěle pamatoval, ale budeme se snažit na to reagovat, až to přijde. Tak, co máme před 200, nemáme nic, dobře. Vždycky se najde něco, co vás v tom simulátoru prostě překvapí. Každopádně já vím, že jsem si to dával do odbočky. Tak tomu budu věřit, jo. I když samozřejmě v reálu, v případě zhaslé předvěsti, byste jaksi museli počítat s nejzávažnější variantou, tedy že na vjezdu bude stůj, ale já si to můžu pozichrovat tím, že tady zkusím zmáčknout tab, a ono to nic nedělá, takže věřím, že to funguje. Kde na nás vykoukne to vjezdový návestidlo? No, v téhle té rychlosti si, jo, to je až za tím dalším tunelem. Je, tak to máme času dost. Chtěl jsem říct, že v této rychlosti by asi nebyl problém zastavit. Jo, až za tímhle tunelem začínají vzdálenostní upozorňovadla. A my za chvíli uvidíme. Ještě chvíli. Je to za obloukem. Tak ideálně bych si tam představoval jako 40 a očekávej 40, což se tváří, že by tam jako i mohlo být. Akorát ono to horní světlo nějak nechce fungovat, což docela se divím, protože bych řekl, že když jsem to zkoušel, tak to fungovalo správně. Každopádně tady nějak jako druhý světlo se s náma nebaví, no to je jedno. Víme, že je to 40, když svítí to dolní, že jo? Je to trošku pochybná návěst, ale budeme tolerantní. Ale chtěl jsem říct, že to dolní je v tomto případě v podstatě, můžeme říct, důležitější. Protože víme, že jedeme odbočkou. No a jestli je tam výstraha nebo očekávají 40 nahoře, no tak to uvidíme ve stanici, to nebude takový problém. Tady přes mechanický přejezd, jo, tady je 60 do stanice a za stanicí je pak 40, takže ono tady zrovna vás ta jízda odbočkou příliš nelimituje. Jenom prostě jedete 40 dřív.
Potkáváme rychlík, nazdar. No a zkusíme si tady zastavit. On na téhle koleji je ten peron kratší než na té vedlejší, takže nevím, s jakým úspěchem to bude a kolik z té soupravy se nám tam vleze, ale aspoň něco určitě. Já si myslím, že na 3 vozy je to 100%, jo, a jestli je to na 4, to zjistíme za malou chvíli. Pokusím se zajet fakt až na konec, třeba ji trošku přetáhnout, ale nemám to nacvičený a ze 7.5.4 moc nejezdím, takže nezaručuju úspěch. Tak, ještě takhle, ať zajedu fakt až na konec. Přetažený to nebude, ono to pak zabrzdilo hrozně rychle. Tak, otevřem dveře a... No, to je dobrý. Máme tam... No, stejně by to nevyšlo, jo. I kdybych přetáhl tak, aby tam byly první dveře, jak si myslím, že poslední by se tam nevešly. Ale takhle by to asi nějak šlo. Ještě si ukážeme tady, jakhle hezky s násvitem celý vláček. No a potom, co se zavřou dveře, tak budeme pokračovat dál. No a to do Liberce Horního Růžodolu. Tak co, zavřou se ty dveře? Pojďme. Stejně tady nemáte nastupovat, i když možná jo, co já vím. Takhle, takhle a takhle. A konečně návěstidlo funguje správně. Je tam 40 a volno. To jsme chtěli vidět. A jakmile přejedeme tu vyhybku, tak tam bude i traťová 40. Na chvíli. Ale neklouzej se, jsem zabral moc, jo. To bych neřekl teda. Tak a co nás čeká teďka? No, čeká nás zastávka Ostašov, kterou si pamatujete, protože teď jsem si sám připomněl, když jsem říkal, že na tomhle úseku jsme dlouho nejeli. No, na tomhle, kde teď jedem, ne, ale ten úsek přes Růžodol, to už je jiná, protože jsme jeli obsluhu Kovošrotu v Ostašově. Takže tam už to známe, respektive znáte. Tak, celá souprava nám musí minout rychlostník a pak zabereme na 70, což bude maximální rychlost, na kterou to dneska rozjedem. To by teď tak mohlo být akorát. Vypadá to, že jo. No a valíme směrem na Liberec. Tady omluvte, pokud by byly malinko horší FPSka, to je tady standard, protože vy, když přijíždíte takhle z tohohle směru, tak vidíte celý ten Liberec před sebou. A to je prostě extrémní množství asetů a kolejí a všeho. Takže tam je to prostě trošku horší, co se týče toho načítání, ale doufám, že to nebude nějaký extrémní. Ale uvidíme, jak se přiblížíme k Liberci. Tak, pod tou 70 to hodíme do výběhu. A ono nám to tu 70 rychle překročí. No, 71 to zatím nějak extra řešit nemusím, ale teď už je tam víc, takže to jdeme přibrzdit. Malinko podbrzdíme na 5 a šede, ono to zase stoupne a tak dále. V tom by byla ta automatika jako fajn, ale trochu se bojím, jak by fungovala, takže možná je to přece jen lepší takhle. Možná určitě. Tak, tabule před zastávkou. A já tuším, že kromě zastávky tady bude taky 60. Takže si to jdem zase lehce přibrzdit. A tuším správně, co nás tady bude čekat. Je to 60, fajn. Tak jo, no a projíždíme Ostašovem skoro. A tam vlastně tady je 60 zase jenom kousek a myslím, že ještě zase bude kousek 70, než dojedeme do Růžodolu. Bude? Bude. To je jenom kvůli tomu oblouku asi. Tak, no a to, co vidíte po naší levé ruce, tak to je samozřejmě, řekněme, drobná reference na jedno z předchozích videí, kdy jsme tady takhle s Bangličkou a se Šrotem jeli. Přemýšlím, jak to bylo. Jeli jsme tam LVčko a zpátky jsme brali vozy, asi tak nějak. Tady mezi tím máme za 70, ale rozjíždět to nebudu. Tady za tím přejezdem se to zlomí a zase bude snížená rychlost. Si 5 a šede, ale horní, respektive ještě dokonce filmovej, to znamená, že pro nás stejně jenom 60. Tak to se nám rozjede dostatečně. Tak, teď co pak nás bude čekat na předvěstí pro Horní Růžodol, doufám, že to už bude funkční to návěstidlo.
jsem nikdy žádný problém neměl, ten Karlov ten jsem neskoušel. No a dívejte se, Růžodol jsem zkoušel. 100% mi to fungovalo naposledy, když jsem takhle jel tady odbočkou. A prostě teď z nějakého důvodu si hra řekla, nope, nepotřebuješ předvěstí. Nevím, tohle to se mi už dlouho nestalo, jakože by někde zlobilo nějaký jedno konkrétní návěstidlo, to jo. Ale že by to takhle jako celkově si řeklo prostě, máš smůlu. Tak to upřímně netuším, čím může být. Si nějaký erupce na slunci, ale tady zase funguje už správně vjezdový návěstidlo. A máme tam hezky rychlost 40 a očekávejte rychlost. Pardon. Trochu jsem si tu návěst poupravil, je to samozřejmě 40 a výstraha. Tentokrát tam není očekávejte, a to z toho důvodu, že jak jsem říkal, v Růžodole budeme čekat na křižování a bude to konečná stanice naší dnešní projížďky. Snažím se to trošku nějak ozvláštňovat, nechtěl jsem, abychom to jenom prosvištěli, tak někde se taky musí občas čekat, že jo, když jedete nějakým mimořádným vlakem. Hezky odbočkou, no teď si říkám, že rozdíl v těch návěstidlech byl ten, že tady byla výstraha. Zatímco v tom Karlově jsme měli zase očekávej, no a to očekávej prostě nějak nefunguje, zatímco výstraha funguje správně. Aspoň něco. No, nemusíme to lepit až k návěstidlu, zas tak dlouhý vlak nemáme. Takže ještě kousek popojedem. Ukážeme si tady ty odjezdový návěstidla, které jsou docela zajímavé v jedné věci. Už jsme si to asi říkali, když jsme tady jeli minule. Ale opakování matka moudrosti. Takže už zastavíme. A půjdeme se na to aspoň volným pohledem podívat. Protože tady tyhle ty návěstidla, tady mají tohleto mezikruží, který nám říká, že hlavní návěstidlo je sloučeno s předvěstí. Jinak řečeno, rozumět tomu máte tak, že když byste na vjezdu do Liberce měli stůj, tak tady bude výstraha, nebo tady bude už očekávej a tak dále. Zkrátka další návěstidlo nemá samostatnou předvěst. No a pohledem tady na tuhletu krasavici se s váma pro dnešek rozloučím. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, ptejte se v komentářích, odkaz na mapu vám dám do popisku videa. A pokud vyjde skin, než bude video veřejný, tak vám tam přihodím i ten skin. Myslím si, že by ho měl Erik v dohledné době vypustit. Ode mě je to všechno, mějte se krásně a čau čau.